Vítejte u našeho videa, ve kterém si ukážeme hned několik zajímavých kouzel, která můžeme provádět s těmito na první pohled nenápadnými kostkami. Nejprve kostky vezmeme, ukážeme divákovi a požádáme ho, aby si s nimi několikrát na zkoušku hodil a ujistil se, že se jedná o běžné kostky, na kterých padne pokaždé jiná hodnota. Následně diváka požádáme, aby si jednu z těchto kostek vybral. Takže dejme tomu, že v tomto případě divák tedy má na výběr mezi trojkou, pětkou, další trojkou a šestkou. Jedná se o zcela svobodnou volbu. Divák si může vzít jakoukoliv kostku. Dejme tomu, že by si vybral tuto kostku, tedy s číslem 1. Zbytek těchto kostek jednoduše vezmeme a umístíme je zpět do krabičky. Následně tuto krabičku uzavřeme a pokusíme se o něco zázračného. Takže krabičku máme zavřenou. Divák si vybral kostku s číslem 1. Tuto kostku si vezmeme a takto jednoduše přejedeme po vrchní části krabičky a uvidíme, jestli se uvnitř nestalo něco magického. Takže tady máme první jedničku, druhou jedničku, třetí jedničku a čtvrtou jedničku. Všechny kostky uvnitř se změnily na kostku, kterou si vybral divák, tedy na hodnotu číslo 1, a všechno může být prozkoumáno divákem. Jak vidíte, nyní zde máme kostky, které nejsou nějakým způsobem seřazené. Uzavřeme je dovnitř, stačí jedno kouzelné gesto a kostky se nám seřadí 1, 2, 3, 4, 5. Zkusíme si je ještě jednou zavřít a následně je seřadit naopak. 6, 5, 4, 3, 2 a jednička nám zmizela. Pro toto kouzlo zde mám nachystané karty a také nám již velmi dobře známé kostky. Vy jako kouzelník se pro tento trik otočíte k divákovi zády a požádáte ho, aby kostky umístil do krabičky libovolným způsobem. Tady je to skutečně na něm, jak tyto kostky umístí. Dejme tomu třeba takto. A vy jste stále otočení zády a požádáte ho, aby on tato čísla sečetl dohromady. Takže 5 plus 3 je 8, plus 2 je 10, plus 1 plus 6 je 17. On si toto číslo bude muset zapamatovat, takže číslo 17 si v tuto chvíli pamatuje, ale vy jako kouzelník ho neznáte, protože jste tato čísla ani neviděli, takže pamatujeme si číslo 17. Nyní ho požádáme, aby tyto kostky zakryl a vy se nyní k němu otáčíte už tváří. Řeknete, že to uděláte ještě o něco náhodnější a zajímavější. Zkusíme toto. Nyní se opět jako kouzelníci otáčíme zpět, to znamená k divákovi zády, a my ho nyní požádáme, aby kostky odkryl a opět je sečetl dohromady a přičetl k tomu číslu, které on už měl předtím. Takže on měl 17, budeme přičítat 17, plus 1 je 18, plus 6 je 24, plus 4 je 28, plus 2 je 30, plus 5 je 35. Takže divák na začátku vložil kostky dovnitř jakýmkoliv způsobem a sečetl jejich hodnoty. Dostal náhodné číslo 35, které si pamatuje pouze on a vy ho jako kouzelník neznáte. Takže nyní už může klidně tyto kostky zavřít a odložit je někam pryč, už je nebudeme potřebovat. Takže číslo 35 je náhodné číslo, které si vybral divák a které zná jenom on. Já tady kromě karet mám ještě tyto knížky, jedná se o kouzelnické knížky, a divák si může jednu z těchto knížek vybrat. Tedy dejme tomu, že by se mu zalíbila třeba tato knížka právě zde a my ho nyní požádáme, aby tu knížku, kterou si vybral, si vzal a otevřel ji na stránce, která odpovídá číslu, které on si nyní pamatuje. To číslo zná jenom on si vezme knížku
a otevře ji na stránce, tedy v tomto případě je to 35. Takže strana 35, budeme hledat. Tak, 35, tady je 33. A 35 je zde. Zeptáme se ho, co na této stránce vidí. On řekne, že je tady nějaký text a nějaká zřejmě příšera, která drží kartu. Zeptáme se, o jakou kartu se jedná, je to osmička piková. A nyní se dostáváme k tomu balíčku, který jsem ukazoval na začátku. Já jsem ještě předtím v něm otočil jednu kartu. Pamatujte na to, že divák si knížku vybral. Divák jako jediný znal svoje tajné číslo, které si sám náhodně zvolil. A zde jedna jediná karta otočená v balíčku jiným směrem. A jedná se o osmičku pikovou, tedy stejná karta, jakou drží zde tato kreatura. Takže to by byl na úvod několik kouzel, která můžeme předvádět s těmito kostkami. Skutečně takové malé, nenápadné kouzlo, ale určitě bych ho nepodceňoval, dají se s tím dělat zajímavé věci. V předvedení nebylo vidět vlastně, že se skutečně jednalo o stranu 35, možná i tak to neuvidíte, protože je to zde poměrně malé. No a samozřejmě divák si může vzít ty další knížky, ověřit si, že na stranách 35 není v těchto knížkách nic podobného, takže žádná další osmička piková zde není. Ale k těm kouzlům, která můžeme dělat, se dostaneme za chvíli. Podíváme se zkrátka tomuto kouzlu trošičku více na zoubek, takže pojďme na to. Kouzlo vám přijde v takovéto krabičce, jedná se o velmi jednoduchý trik, který zvládne i každý začátečník. Pokud by vás tento trik zaujal natolik, že byste si ho chtěli pořídit, tak ho najdete na odkaze hnedka dole pod videem na mém e-shopu magicword.cz. Teďka už se ale pojďme podívat na to, co se nachází uvnitř. Takže kromě kostek samotných zde máme samozřejmě také nezbytný návod. Ten návod je opravdu velmi, velmi podrobný, je v něm spousta obrázků, moc ho tedy ale ukazovat nebudu. Každopádně tento návod je v angličtině, no a já se hnedka po dokončení natáčení tohoto videa pustím do natáčení mého vlastního českého vysvětlení, které potom dostanete společně s tímto trikem na takovém kousku papíru, tam bude odkaz na moje skryté YouTube video, kde toto kouzlo budu vysvětlovat. Každopádně v tomto návodu jsou popsána 4 kouzla. 2 z nich jsme viděli na začátku, to jsou kouzla 1 a 2, tedy první 2 kouzla z mého předvedení. No a potom 3. kouzlo, to je na předpověď čísla. A 4. kouzlo, tam se předpovídá slovo z knížky na dané stránce a řádku. To funguje na stejném principu, jako jsem ukazoval. Já jsem si to jenom upravil tak, aby tam figurovaly i karty, ale ten princip je stejný. Kostky samotné, stejně tak jako tento obal, nejsou žádným způsobem upravené, takže s nimi může divák volně zacházet. Vy navíc tady získáte 5 kostek, které můžete použít pro jakýkoliv jiný trik nebo pro jakoukoliv hru, kde se kostky využívají. Jak jsme si říkali dříve, účelem těchto videí není odhalení principu fungování takovýchto kouzel, ale pouze jejich přiblížení, abyste získali představu, o čem ta kouzla jsou. Takže princip fungování kouzla si ukazovat nebudeme, ale pokud o kouzlo budete mít zájem, tak se princip dozvíte z mého vysvětlujícího videa nebo z přiloženého návodu. Takže, jak jsem říkal na začátku, jedná se o velmi jednoduché kouzlo pro začátečníky. Určitě není nutné se obávat, že byste ho nezvládli, i pokud nemáte s kouzlením velké zkušenosti, a jak jsem říkal, všechno vám vysvětlím ve vysvětlujícím videu. Takže každopádně, pokud se vám kouzlo líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, no a my se uvidíme zase někdy příště.